Byl to vždycky můj dětský sen, proto to dělám už 25 let, nikdy nic jiného jsem nedělal. Mám tu práci pořád rád a můžu říct, že i do práce chodím rád. DHL, zaměstnavatel, si myslím, že jsou jako na hodně dobrý úrovni. O řidiče je zde postaráno, co se týče vozového parku, tak jako jsou tady nový vozy, všechno v perfektní výbavě. Platové podmínky si myslím, že jsou na dobrý úrovni. Máme 25 dní dovolení, šelkalty pro soukromý účely můžu tankovat do svýho auta za dost dobrou cenu. Různý výhody do akvaparku, kin, výhodou je 25 dní dovolení, kterou si zde můžeš naplánovat. A za další, ten nejlepší benefit snad je, nejezdí se žádný turnusy. Od pondělí do pátku se chodí do práce, sobota, neděle můžeš být s rodinou, takže perfektní.